Takže ahoj, já jsem Kuba a vítám vás u nové čistě uživatelské recenze, a to sice na čtyřkolku CF Moto. Tohle, jak vidíte, je teda litrová G3, kdy je v té příplatkové kamobarvě. A úplně na začátek chci říct, že nejsem čtyřkolkář, vždycky jsem jezdil motorky, takže je to pro mě dost nové a to video bude spíš pro uživatele, kteří začínají a rozhodují se mezi tím, jaký výkon, proč, na co a podobně. Takže proč vlastně G3? Já jsem přemýšlel nad tím, jestli koupit G2 Overlandera anebo koupit novou G3, kdy G2 by mě vyšla násobně na méně peněz, takže to bylo jedno z měřítek. Po nějakým kontaktování prodejců, dealera a podobně jsem došel k tomu, že na té G3 je spousta změněných věcí, které by pro mě mohly být užitečné a nebo by se mi mohly líbit. S tím, že já vám se v průběhu dám tabulky toho, co tam jak je, technické specifikace, rozměry a podobně. Z těch věcí, které mě třeba zaujaly, je vlastně přesunutí řazení z levé strany na pravou, kdy na levé straně místo toho je 4-litrový kastlík, který je voděodolný, dá se tam ledas co dát, takže takový to jedete někam, peněženka, klíče a podobně. Úplně ideálně se to tam vejde, takže je to zacvaknutý, drží to. Takže to byla taková věc, která pro mě jako pro praváka je nějakým způsobem přirozenější. Veškerý ovládání je na řídítkách, který se oproti G2 taky trochu změnilo. Změnili vlastně displej, kdy teď už je tam 7-palcový, je přehledný, nastavitelný, má konektivitu s telefonem a spoustu takových těch moderních věcí, na které jste zvyklí třeba z aut. Trochu se změnily i ty jízdní vlastnosti celkově toho stroje, a to díky tomu, že je tam změněný podvozek, jsou tam nyní větší nájezdový úhly a je tam menší poloměr otáčení a podobné věci. Takže po té technické stránce některé věci doladily, s tím, že ten stroj je i po té designové stránce úplně jiný, kdy vlastně vzadu mezi dvouma ledkovýma světlama ještě je takový jako ledkový progresivní pásek, který tam taky vypadá dobře. To uvidíte na fotkách. A změnil se výfuk, nyní jsou koncovky výfuku vlastně vyvedeny doprava a doleva, že jsou tam dvě, jakoby jeden výfuk s dvouma koncovkama. A to byly takové věci, které mě vlastně trochu přesvědčily o tom, proč si vzít G3. A teď hnedka ta druhá otázka byla o tom, jestli zvolit nějakou 400, 600, 800 nebo koupit litr. A ta čtyřkolka je primárně určená k práci. Za sebou bude tahat nějaký vleční nářadí, pro jízdu do lesa a podobně. A já jsem tak nějak postupným zkoumáním, testováním vlastně došel k tomu, že radši budu mít výkon, který nebudu používat nebo nebudu potřebovat, než abych vzal menší obsah a pak zjistil, že mi ten výkon při tahání něčeho třeba bude chybět. S tím, že já teď s tou čtyřkolkou mám asi 120 km, kdy ty začátky a přesednutí celkově z motorky pro mě byly velmi, velmi zvláštní, takže najednou jsem musel zatáčet řídítkama, jiný poses a podobné věci, takže jsem z toho byl trochu zoufalý. Teď už jsem si na to velmi rychle zvykl a ta čtyřkolka je pro mě v mých podmínkách jako pro začínajícího jezdce je velmi čitelná. Jo, jako velmi se jim povedlo to, že pokud tomu člověk fakt jako nedá plnej, tak je to čitelné i v tom lese, člověk ví, co od toho může čekat a podobně. Jinak na té čtyřkolce, teda co se týká toho nastavení a věcí, co to má, nemá, tak já to vezmu jenom v rychlosti podle toho, co používám a co si myslím, že je fajn. Jsou tam tři jízdní režimy, kdy je tam teda work, je to režim primárně tak, jak je pojmenován pro práci, je takový klidný, umírněný, ten režim je takový méně ucukaný, takový jako fakt plynulý. Je tam režim normál, na který já jezdím 3/4 času a je tam režim sport. Ten režim sport, jasně, když mi to chytne na nějaké silnici, tak do něho přepnu,
ale jako svým skillem nejsem tak daleko, abych ho nějak jako aktivně využíval a aby mi to vůbec jako dávalo smysl ho tam mít. Potom je tam z asistentů, je tam asistent z jezdu z kopce, což je absolutně perfektní věc, když sjíždíte nějaký prudší kopec, já vám sem zkusím dát nějaké video nějakého sjezdu, když sjíždíte fakt nějaký prudký kopec, ta čtyřkolka si s tím hravě sama poradí, takže vám to do jisté míry to, že vy začínáte, dokáže odpustit hrozně moc věcí. Jo, ten asistent je fakt jako velmi, velmi zajímavý. A pak je tam teda ještě k těm asistentům, je tam posilovač řízení, který je teda elektronicky řízený, jde nastavit minimum, střed, maximum a pak je tam automatika. Já jsem v různých režimech to zkoušel proklikávat, jakože minimum sport, střed, sport, normal, práce a podobně. Nakonec jsem zjistil po pár kilometrech, že ta automatika to zvládne absolutně excelentně sama a já s tím nemusím do toho šahat, nemusím nad tím nějak jako extra přemýšlet a podobně, takže i tohle je věc, která mi je sympatická. A teď když jsem věděl, že teda budu chtít ten litr, budu chtít teda G3, tak jak vidíte, tak na té čtyřkolce nic není. Není oplechovaná či oplastovaná, jakoby podvozek, nejsou tam kufry, nejsou tam držáky, není tam nic. Já když jsem ji bral, tak to byl úplně nový stroj, v republice jich bylo velmi málo, až vlastně v minulém týdnu, tak k tomu došly nějaký jakoby díly a doplňky a podobně, takže čtyřkolka je plánovaná tak, že vlastně vzadu bude osazena velkým kufrem, vepředu bude kufr nízký s ohrádkou, a na ohrádce, nebo respektive na kufru, bude taková, jsou takové dvě vidličky, oni to mají jako držák nástrojů. Já mám vyzkoušeno, že pro přejezdy po honebních pozemcích je to ideální věc, kam se vejde puška a jde absolutně bezpečně převést. Takže v téhle fázi jsme teďka, kdy ty věci jsou objednané, v nejbližší době by tam měly přijít. S tím, že v 500 kilometrech je teda první servis, kdy na prvním servise jsem dohodnutý s klukama, že dáme buď hliníkovej plech pod motor, anebo plastovej. Tam já jsem řekl, že si nechám poradit, jsou asi dva tábory lidí, který buď chcou hliník, anebo chcou prostě plast. Za mě ten plast je pružnější, nějaký odrazy kamenů, kořenů a podobně. Za mě si myslím, že se prohne a vrátí se zpátky. Ten hliník ve chvíli, kdy se tohle stane, mám strach, že za chvíli, když to někde pověsím na pařez, že ho pozohýbám. Takže uvidím, dám určitě na doporučení, takže pokud jezdíte čtyřkolky a vyzkoušeli jste jedno i druhý, určitě budu rád, když mi řeknete svůj názor na to, jestli hliník anebo plast. A teďka jedna věc, tak když se dovezla, tak jsem vlastně řešil to, jestli chci traktorový anebo bílý značky. Na fotkách jste viděli, že je teda čtyřkolka postavená na traktorových značkách. V techničáku je to napsáno jako traktor kolový s tím, že je to stroj. Při mém rozhodování hrálo hlavní roli to, že primárně, jak jsem říkal, je to pracovní stroj, takže bude jezdit lesy, louky, pole a podobně. A samozřejmě nějaké přejezdy na silnicích. Pokud máte traktorové značky, tak tam máte nějaké omezení v době toho, kdy smíte na jaké silnice a podobně. A druhé omezení je omezení rychlosti, a to sice na 60 km v hodině. A tohle je věc, která samozřejmě jde v rámci servisu oddělat, dejme tomu. Samozřejmě to nikomu nedoporučuji, nenabádám k tomu, ale jde to. Takže ta čtyřkolka jde otevřít na plný výkon i na traktorových značkách samozřejmě. A jediný problém, který já jsem vlastně s těma traktorovými značkama, nebo problém, kdykoliv jsem kupoval nový auto, motorku, cokoliv, udělal jsem havárko, udělal jsem gap a tím to pro mě skončilo. Teďka jsem byl člověkovi, který mi veškeré pojištění prostě dělá, hlídá a podobně. A říkám mu, hele, kupuju prostě do firmy čtyřkolku pro nějakou práci, potřeboval bych na to prostě havárko.
No a on mi říká, a jako Kubo, kde s tím budeš jezdit? A říkám, hele, tak jak jsem říkal, prostě pole, lesy, louky, nějaký přejezd na silnici. A on mě upozornil na to, že havárko se primárně vztahuje na pozemní komunikace, nikoli lesní cesty, polní cesty a podobně. Takže jsme společně došli k tomu, co určitě ostřílení čtyřkolkáři budou znát. Nicméně pokud s tím začínáte, tak na tom budete třeba jako já a mohlo by vám to pomoct. Došli jsme k pojištění strojů. Takže strojní pojištění, kde jde pojistit úplně všechno. Jde pojistit samotný stroj, veškerý příslušenství, takže kufry, navijáky, plechy, gumy, absolutně všechno. V té nejvyšší verzi v úplném allrisku to pojištění vyjde cirka na 30-40% ceny, co by na tohle vyšlo havárko podle nějakého srovnávače pojištění. A kryje to úplně všechno. Takže když byste to někdo řešil, tak strojní pojištění, kryje to mimo pozemní komunikaci, na stavbě, v lese, kdekoliv budete, tak budete krytí. A přece jenom už se tady bavíme o tom, že prostě ta G3 už nějaký peníze stojí a byl bych dost naštvaný, kdybych to, nedej bože, někam poslal v lese a pak zjistil, že jsem prostě lusknutím prstu přišel o dost peněz. Takže to strojní pojištění za mě je věc, která vás může ochránit před tím, abyste o ty peníze přišli, kdyby se něco, nedej bože, stalo. A teďka ještě jedna věc, a to sice koupě té čtyřkolky. Já když jsem tu čtyřkolku poptával, našel jsem si dealery CF Mota a tak nějak jsem jim napsal nějaký požadavek, na co to je, co dělám já, co dělá firma a podobně. A bohužel se mi od jednoho dostala taková jako na dnešní dobu docela zvláštní odpověď, typu, že vlastně jakoby se firma nechce spojovat s někým, kdo loví a podobně, takže což mě docela překvapilo. Na základě toho jsem kontaktoval kluky z Prahy, vyloženě jakoby dovozce CF Mota, kde se mě teda ujal pan Kraft, který má na starosti Česko a nejen Česko. Tímto chci říct, že od začátku veškerá komunikace, přístup, vysvětlení až po to, že jeden den mi poslali fakturu, tu jsem zaplatil, za dva dny mi zavolali, čtyřkolka je nachystaná, dojel jsem, navezli mi ji do dodávky, odjel jsem. Jo? Veškerý přístup byl opravdu jako na jedničku. Tohle video není placenou propagací ani ničím podobným. Je to jenom o tom, že jsem taky obchodník a vím, jaké to je jednat s lidmi a proto si tohohle přístupu dokážu vážit. I když jsem teďka řešil kufry, byl mi předán kontakt na člověka, který tyhle věci řeší. Ten člověk mi okamžitě zvedl telefon, vyřešil to se mnou, poradil mi, všechno probral, doporučil mi například to, že měl jsem představu toho, že plech pod motor nebo veškerý oplechování či oplastování si prostě namontuju sám. Nakonec jsme společně došli k tomu, že budu mít mnohem menší nervy ve chvíli, kdy to na první prohlídce dám do servisu a oni to tam namontují. Jo? Takže bojíme se o tom, že to oplechování či oplastování vychází cirka na 15 000 plus minus podle toho, jaký výrobce a dalších věcí. A jakoby nechci, aby mi to přišlo domů. Já přemýšlel nad tím, jak tu čtyřkolku celou zvednu, tak abych tam dostal ten šusplech, abych to namontoval a všechno. Takže i veškerý poradenský servis a všechno bylo za mě velmi fajn. V Praze si samozřejmě můžete prohlídnout i prodejnu. Spousta strojů tam je, takže kdo bude přemýšlet nad tím, že chce čtyřkolku, nebude si jistý, nebo se mu nebude líbit přístup, když dojede někam do prodejny, z jakéhokoliv důvodu, je to úplně jedno. Úplně nejjednodušší varianta je si prostě udělat výlet do Prahy. Já do popisu vám určitě dám web, ať se můžete podívat. Jak jsem říkal, jsou to výhradní dovozci a tím pádem u nich je všechno a mají rozumné ceny a celkově ten přístup za mě je super.
A poslední věc, proč vlastně mezi konkurenčníma značkama vyhrálo CF Moto, je záruka. Já jsem rozmýšlel mezi jinou velmi renomovanou značkou, rozmýšlel jsem mezi jinýma čínskýma značkama a podobně. A k CF Motu jsem došel z toho důvodu, že má 5 let záruku. A 5 let záruky je krásná věc, ale spousta lidí vám dá 5 let záruky ve chvíli, kdy tu věc ale koupíte na právnickou osobu, tak najednou zjistíte, že je z toho rok, v těch lepších případech 2 roky. CF Moto dává 5 let jak fyzickým osobám, tak i právnickým. Takže pokud stejně jako já si to prostě koupíte do firmy, že to někdo dostane a bude s tím pracovat, nebo to bude dál využívat, tak máte stále 5 let záruky, což pro mě bylo obrovský měřítko toho, proč zvolit CF Moto. Kdyby vás cokoliv o té čtyřkolce zajímalo, já vám sem v průběhu videa dám nějaký záběry z jízdy. Jak jsem říkal, jsem fakt jako začátečník, takže ty jízdy jsou spíš takový jako výjížďky. Není to žádný prostě hnaní se někam a nějaká jako palba. Určitě ne, takže dám vám sem nějaký videa z cest, dám vám sem nějaký prostřihy toho, jak vypadá interface a podobné věci. A kdyby vás cokoliv zajímalo, nebo jste scháněli čtyřkolku, nebyli si jistí, nebo cokoliv, klidně kluky z Prahy kontaktujte, když budete mít jakýkoliv důvod je nekontaktovat, klidně dejte vědět, můžeme se společně s něma spojit nějakým způsobem a dát to dohromady, tak abyste byli spokojení. Když vás napadne jakákoliv otázka, cokoliv, co jsem neřekl, nebo jste začátečník a přemýšlíte nad tím podobně jak já, že prostě nepůjdete od menší kubatury nahoru, že prostě budete jezdit opatrně na litru, než se vyjezdíte. Mně to třeba dává smysl. Já jsem zase typ člověka, který už za sebou má nějaký bouračky v autě, nějaký na motorce. A pokud si řeknu, že na tom budu jezdit prostě normálně, protože to neumím, tak na tom budu jezdit normálně. Občas se stane, že mě to jako chytne, ale furt to umím jako ukočírovat v nějakých mezích, aby to bylo nějak jako schůdný. Takže tohle bude dneska z CF Moto Gladiator 1000G3 vše. A kdyby vás cokoliv zajímalo, napište komentář a nebo mi napište v popisu, je Instagram a další sociální sítě. Mějte se, ahoj.